Jo. Takhle. Tak zní čaute lidi. Čaute lidi. Musíš někdy komunikovat s těma lidma. Do kolik minut to bude? Nějaký Foxík, no. Minut. No. Jako já to neudržím tolik. Dobře. Tato je. Jsem 5 minut. No, dobře. A ještě by tě spát. Já už se dostanu. To není moc co běží. Vidíš? No, trošičku. Takhle vypadá. A nebo dáme to do 3 minut. Do toho je 4, já nevím, to je Teda do 3 minut. No. Mamitko, pomož mi, dostani mi papačky. Tak Miro, ještě 1 minuta, jo? Natáčíme ještě jednu. Nebo dáme to do těch 4 minut. 4 ne, alebo 5. 5. Odešli se, no. Dál se. Už to jsem hledal dole. Já jsem to nejde. Čili dám zoom takhle. Proč já dole? Nechceš mi rozmít telefon? Tam buď to jdeš, anebo nedělal prostě. Trošku malinký zoom, no. Takhle vypadá interiér na tom autobusu. Takhle vypadá ten autobus zvenku. Takhle vám to ukážu. Miro, ještě 2 minuty. Tak a takhle vypadají takhle ty dveře. Tady je tabulka. Jede linku 161. Nebušice. To se je něco? Miro, ještě 1 minutu. Jdeme to něco? To je docela toho svátku. Jak se to jako nedá vyscouvat. Vidím něco. Nevím co. Musíš popisovat, Míro. Můžeš natáčet shorty, že zapneš a budeš takhle jako a tam napíšeš, jak se to bude jmenovat. Můj jako náš. A tady máme teda že? Nevím. Míro, ještě půl minuty. Ne? Dobrý, ještě 30 sekund. A doběhne tady ten čas už. Tady to je náš linku.
Miro, řekni ahoj. Ahoj, musíme tam Ukon... přijít.